Tak my jsme utkání vnímali jako střet týmů, který nejsou v optimální herní pohodě a z našeho pohledu jsme byli spokojeni s první třetinou, kdy jsme drželi plán. Od druhé třetiny si myslím, že byla větší aktivita na straně domácích a v neposlední řadě do průběhu zápasu vstoupil velký počet vyloučeních na obou stranách. Nakonec utkání skončilo remízou, což asi tak nějak odpovídalo tomu poměru sil na ledě po 60 minutách a my jsme rádi, že díky penaltám a brankáři Frodlovi bereme bonusový bod. My jsme první třetinu začali úplně stejně, jako jsme skončili v Budějovicích. Mdle. Soupeř nás přerával ve všech parametrech. Měli jsme 5-3, bohužel soupeř měl víc šancí ve třech, než mi v pěti. V kabině jsme si něco řekli, měli jsme nějaké změny. Ve druhé třetině to bylo mnohem lepší, začali jsme se líp hejbat. Ve všech tam bylo hodně víc pohyb. Vytvořili jsme si nějaké šance, druhá třetina byla z našeho pohledu dobrá. Ve třetí třetině, když jsme za stavu 2-1 mohli ukončit zápas, tak opět 5-3 měli paradoxně soupeř šance a z 5-3 jsme vytvořili 3-5, kde soupeř srovnal. Tak jestli to má, když nedáme gola 5-3, tak nemůžeme vyhrát zápas. No. Zápas dospěl do prodloužení, kde opět soupeř byl trošku aktivnější, měl víc šancí a došlo na penalty a v penaltách byl šťastnější soupeř.